Dobrý den, zdravím vás já a má hlava a vítám vás u dalšího dílu z série Ultimate Quest Pack Refresh. Já v tomhle díle bych chtěl konečně udělat laser drill. Tak na laser drill já už jsem začal něco dělat, bohužel se mi to tady nějak nepovedlo, to ještě nějaký telefony, takže jsem to stopil. Takže to, co jsem stihl udělat, tak to vám jenom povím. Je to jenom opravdu nějaký základ, takže abyste mohli udělat laser drill z Manufacturer Reloaded, tak na to potřebujete dva bloky, jednak je to laser drill samotný a jednak je to laser drill precharger. Tak laser drill samotný není nějak složitý na ukraftění, problém je s tím prechargerem, potřebujete minimálně jeden, maximálně čtyři pro jeden laser drill. Zádrhel je tady v tom pink slime krystalu. Pink slime krystal, když si ho rozklikneme, tak uvidíme, že se dělá z pink slime bloku. A pink slime blok se dělá z pink slime ballu z 9. Takže my potřebujeme 9 pink slime ballů. Když se podíváme na ten pink slime ball, tak nám to ukazuje nejko, že jde získat jenom v truhličkách, ale je tady ještě další způsob, jak ho získat, a to je přes Slaughterhouse. Teď nevím, jak to píše Slaughter, jo, takhle. Jsou to prostě, je to přístroj, který zabíjí zvířata i potvory a dělá nebo získává tekuté maso, a jako vedlejší produkt je právě pink slime. Dělá se to ze zlatých mečů, ze zlatý sekerky, z factory machine bloků a tady z těch plastic sheetů. Takže to já už všechno mám udělaný, už jsem si to umístil i tady k té obtrapce. Takže vy si ukraftíte ten slaughterhouse, dáte se ho někam k farmě se zvířaty, nebo právě stačí k mutrapce s potvorama. Ono to má dosah přes to sklo, takže není potřeba to dávat přímo do mutrapky, potřebuje to teda napájení. Tadyhle mám připravenou paličku, aby jsme viděli, jaký to má dosah. Ten dosah není bůh ví jaký, 5x5 bloků, ale stačí to. Já jsem si tam vykopal ty diamond spiky, samozřejmě mi je nadsucil vacuum hopper a poslal mi je do koše, takže jsem si ještě za kamerou udělal další diamond spike, bude stačit teď už jenom jeden, protože tady s těmi conveyor belty už to nebaguje. Tak, položíte tam slaughterhouse, tam ho napájení a on začne pracovat, teď už nepracuje, protože má plný tady ty buffery, to znamená je tam plno masa a plno pink slimeu. Já jsem si ukraftil další dva barely, abych to z toho nějakým způsobem mohl získat, jo, bude to i takhle. Takže tady máme maso, to já teď nepotřebuju, já potřebuju ten pink slime. Tak já tady ještě chvilinku klidně můžu nechat běžet, a vlastně nemusím, už je to zbytečný, takže já si ten slaughterhouse vykopnu si i ten tesseract. A jestli mám u sebe kyblíček, tak si tady vezmu jeden kyblíček toho pink slimeu, barely si vezmu k sobě zatím, jo, já bych si tam mohl nasvítit a zkompletovat tu mob trapku, aby fungovala, takže poumírejte mi tam pěkně, děkuji. No, větráky nevá, tady dáme ještě jeden ten belt. Tak a sem dáme ten spike, takže ten by to měl všechno uhlídat, všechno pozabíjet. A ty dva už teď nejsou potřeba. Čistě teoreticky pavouku, neblbni. No tak až na tohohle jednoho pavouka by to mělo všechno fungovat, nevím proč se snaží líst po tom skle, asi že mě vidí, jasně. Ale ono to přejde, až mě neuvidí. Bagnutý by být neměl. Já tam seknu mečem. A tak možná, že byl, to je zajímavý. A hned další, jo. Uvidíme. Ale takhle to asi fungovalo i předtím. Tak, máme tedy ten pink slime a teď co s ním, já si udělám jednak jednu safarinetku. Přemýšlím, jestli mám nějaký spawner, já nemám mob esenci. To je blbé, s tím jsem trošku nepočítal. Safarinetku, já si udělám tu lepší z ghastýrů. Takže jedna safarinetka a tady ten kýblíček s tím pink slimem, když dáte do nějaký joury, já to udělám třeba tady u tým obtrapky, nebo ono to stačí prostě rozlít i po zemi, ale tady mi vyskákaly torčky, tak já to dám do díry a oni by z toho za chvilku měli vylíst nebo vyskočit takovýhle malý pink slimík. Tak já si ho zrovna chytím toho jednoho,
pojď. A pak, až budu mít nějaký spawner přes main factory reloady, tak si jich můžu spawnovat víc, takže vám stačí jenom jeden. Nicméně já teď jich budu potřebovat tedy víc. Takže já si tady vyliju další. Mám meč, který má na sobě looting, to znamená, že bych teoreticky měl schopný těch 9 slime ballů získat. Kdyby náhodou ne, tak já si ten slaughterhouse ještě takhle položím, ať zatím produkuje. Hele, už je tady 2, no tak to nevím. Jo, a už nemám, aha. Takže ono to bylo jasně 1000, měli baky tu jeden kyblíček. Já to takhle nechám tedy odebírat, nechám to tady chvíli běžet. Takže já potřebuji tady ty slime bally. Nemám žádnou mob esenci se získává zase přes grinder, který mi taky teď nikde neběží, takže já teď jediný, co potřebuji, je získat 9 těch slime ballů. Tak nakonec jsem to vyřešil malinko jinak, pak jsem si uvědomil, že mám vlastně spawner z Ender.io, tady mám spawner na kravičky, který jsem zkoušel, jestli z toho nebude víc toho slime ballu, pak jsem si uvědomil, že já vlastně můžu vysumoněný ten slime ball chytit do solvice skleničky a přes broken spawner si ho vlastně chytit do toho spawneru a můžu si udělat spawner jenom za RFK, to znamená z Ender.io, takže broken spawner spojíme s tímhle anebo obráceně a za 30 levelů dostaneme tedy povert spawner s pink slimem, super. Takže stačí vám opravdu jenom ten jeden, stačí si ho vysumonit, chytit si ho do Soulvileu a přes Ender.io si vyrobit tady ten spawner a mít ho. Tak, já bych si mohl vypnout ty větráky, když už tady budu chvilinku pracovat. Tak, dáme si tedy tesseract, proč ne? Nastavený je na energii a na to dáme ten power spawner. Jo, je tam s Octadikem, což je dobře, tady už můžu vrátit ten Diamond Spike a tohle vlastně můžu už zrušit. Tak, spawnujou se a hned umírají, proč pak hned umírají? No, každopádně pink slime z nich lítá, takže super. Už jich tam je 10, tak paráda. Já teda zapnu i ostatní potvory, to znamená, že zhasnu. A zapnu ty větráky, nevím teda proč umřou hned, ještě než se dotkli toho Diamond Spikeu. Jestli na té hlíně umírají, každopádně nějaký loot z nich jde, což je hlavní. Takže já si je tady zrovna i vezmu. To tam jich je. No, to zatím bude stačit takhle. Mám tady ještě nějaký pink slime, nějaký maso, kdy bylo potřeba. Takže já vlastně potřebuji esenci, takže tady ten Ender.io spawner, já na ně trošku zapomínám, ale je docela užitečný. Hlavičku si nechám u sebe a jdeme craftit tedy laser precharger. Respektive nejprve tady ten pink slime kostku 1. 2, 3, můžeme si udělat rovnou teda 3. To se přepeče v jakékoliv peci, hele, to je zapomenuté drakonium, zapomenuté poklady. Tak a máme tady ty krystaly, o ty nám šlo. Safarinetku asi nechci, kyblíček 1 a tak proč nenosit 2. Tak hlínu nechci, rybky si vezmu. Tak a máme snad všechno v systému, takže jeden precharger. Já si udělám, já nemám plastik šíty. Aha. To znamená, že já jsem dostatečně nelootoval. Šup. Fisher. Takže igelitky. Tady máme nějaký 7. Vezmu si igelitky. A nějaký balasty. OK. Takže uvidíme, jestli tam teda máme nějaký ty, když abych se musel vyrobit plastik šíty, v podstatě to není, myslím si, že to není nic náročného, je to tedy zero v plastiku, který se dělá, jo, z gumy, z přepálení z gumy, takže pohoda. Ale když už mám ty igelitky, tak já si tady takhle pootvírám
igelitky. A zrovna tam pár jich je. Prázdná, prázdná. Ha, ono je tam víc, ještě jeden pár, ono je tam těch párů mnohem víc. To jo. Takže bohatý zdroj plastik šítů. Tak, super, jinak tady ty igelitky teda, když se podíváme na ten recept, tohle, tak ty igelitky jdou spálit a dostaneme z toho taky ty plastiky. Takže to tam můžeme rovnou takhle naházet. Je jedno, jestli plný nebo prázdný, když je plná, tak se zničí ten obsah, ale tak jako tak to vygeneruje tady ten rov plastik. Tak, já si tedy udělám ještě třetí, ten čtvrtý zatím asi ne, to když tak pak později. A teď vlastně máme všechno potřebné, mám i ten tesserakt, takže tohle si vyhážu. Podmínka pro ten laser, kdo to neznáte, tak je, aby viděl na bedrock. Musí koukat, buď to, když jste na nějaký mapě s voidem, tak musí koukat do voidu, a když jste na nějaký klasický mapě, co má bedrock, tak musí mít přímý jakoby pohled až na ten bedrock, takže nesmí tam být blok vody, nesmí tam být blok hlíny, nesmí tam být nic. A já bych to udělal asi tady na tomhle čanku, ten je načtený, jestli se nemýlím. Není načtený, tak ho načteným uděláme, jak ono to bylo. Ctrl, takže teď bude už načtený. A začnu tady v tom rohu, já to pak nechci moc přesouvat, doufám, že to teda nebude ničemu vadit. Nemělo by. Takže v první řadě, co já budu potřebovat, tady bude tedy nahoře tohle mezera, takže tady by měl být laser drill, ideálně. To znamená, že tady musím udělat děuru až na bedrock a musím mít teda výhled do nebe, protože ten laser bude v nebíčku. Protože čím výš je ten laser, nevím jak je to teda v tomto modpacku, ale standardně to tak bývá, že čím je výš ten laser, tak pracuje rychleji, takže efektivnější. Takže ideálně ho dávat do nějaký výšky. Já tuším, že se to nějak stopne od nějakých 150 bloků, už je to pak jedno. Tak já to dám na nějaké 200, takže jsme na bedroku, což je fajn. Tady to můžu takhle nechat, tu chodbu. A mrknu, jestli mám nějaký Angel Stone, mám. Takže pořád jsem tadyhle, takže já vyletím na tu 200. Tam je jistota, že to bude fungovat na 100%. Takže 200. Já to udělám přesně na 200, když se mi to povede. Takže teď stojím na 200. Tak tady na tom bloku bude laser. Precharger ne, ale samotný laser. A já jsem se ho neukraftil, haha. Tak já si tady udělám zrovna waypoint, ať se nemusím vždycky lítat. Já jsem si myslel, že tohle laser, je to ten slaughterhouse. Takže shift a add new a dáme si tam laser, drill, kamít a jdeme se portnout domů a jdeme si ten laser drill taky ukraftit, že? Jo, a mě došly ty housy. A když už jsem v tom kraftění, ne, to jsem nechtěl, já jsem se uklik, pardon, haha. Tady jsem chtěl, byl jsem líný tam cestovat a jsem se ho trošku prodloužil. Chtěl jsem, jo, hlava spadla z nebe. Jo, to je nějaká bagnutá. Ale už tam máme 4 steky těch pink slime bowlů, ha, takže úplně. To jede o 106, takže nechám to tam chvíli ještě pracovat. Je tam teda ten void upgrade na tom barelu, je tam void upgrade na tom barelu, takže když se to přeplní, já padají z toho i ty zelený, to se hodí taky. Tak, máme tedy další pink slimy a já jsem si zrovna mohl i nechat v ruce, abych si udělal ty kostky, tak já udělám ze všech. A tak téměř ze všech. Tak a přesmahneme to tadyhle.
Takže uděláme si ten čtvrtý. Já si teď nejsem jistý, kolik mi generuje ten reaktor. Takže ho nechci úplně zase vyšťavit. Takže máme laser, tohle si sem odložím. Budu potřebovat ještě nějakou ender chestku. Tuhle si přebarvíme tedy na bílý kód. Takže bone meal a vlastně já budu teďko veškerý ten obsah z toho laser drillu posílat klasicky do MIčka a ten se mi bude tady už zpracovávat ta orečka v tom systému, v mining procesoru. Takže teď by to snad mělo být všechno, ještě budu potřebovat teda item conduit, ale budu potřebovat kably. Precharger žere maximálně 5000 RFek. To znamená, já tam můžu použít tady ty Enchance Energy Conduity, co vedou 5120, ty by měly stačit, když napojím z každé strany Tesseractu jeden a každý laser drill pravděpodobně vybavím svým Tesseractem, bude to takový asi nejefektivnější, hlavně pak, když to budu někdy přemysťovat, tak to prostě vykopnu a jenom si to hodím někam jinam, kam budu potřebovat. Takže já si vezmu portovátko. Laser drill, jsme v laser drillu. Takže laser drill položíte někam do vzduchu. Tohle se vykopne. Teď on vyšle paprsek, sice je bez energie, ale ten paprsek už vás může hitnout. Jo, zapálit. Nevím proč, takhle to bylo vždycky, je to trošku nesmysl, ale je to tak. Tak já si zapnu ty čanky, uhas se, naje se, docházejí mi ryby. Tak a prečeržry, proč se tyhle, jo, stáknou se všechny. Prečeržry se postaví proti tady těm stěnám, ale musí tam být jeden blok mezera, tak já zase využiju se shiftem ty angel bloky, v podstatě jakýkoliv blok. A dáte tam precharger a ještě jednou precharger. Tak, tohle zase musíte odstranit. Ono teď vysílá paprsek do toho laseru, ten vlastně jakoby těží z toho bedroku, generuje vám suroviny. Tak, aby to fungovalo, teď to nic nedělá, tak to potřebuje ten Tesseract. Ale vlastně já tu ender truhličku nepotřebuju teďko, mě napadá. Tesseract, my to můžeme posílat rovnou přes Tesseract ty itemy, to znamená získávej energii, receiving energy, to je v pořádku, fluid nic a itemy, sending items. Tak, teď nám ten Tesseract bude posílat itemy a jediný, co já teď potřebuji udělat, je, že tady takhle navedu zatím z jednoho prechargeru proud, ono to takhle doplní ten buffer a mělo by to začít pracovat. Teď to bude pracovat pomalinku, jakmile to vyjede nahoru, tak to vygeneruje jedno orečko. Když se zapojí všechny 4 prechargery, tak to půjde 4x rychleji. Ale bude to žrát 4x víc energie. Takže takhle to funguje. Teďko zatím, ono až to vygeneruje to orečko, až to blokne, protože ten Tesseract to nemá ještě kam posílat. Já odsud neuvidím tu svoji kostku, co... Tak. Tesseract to nemá kam posílat, takže já ještě udělám další věc, že si tady někde uděláme další Tesseract, který nám bude ty věci posílat právě do té Ender chestky nebo do MI systému. Ono by to teoreticky mohlo jít napojit ten Tesseract přímo na MI systém přes nějaký export busy, ale vím, že s tím bývaly problémy, že ono to prostě se nějak špatně napojovalo a nevím, jestli to jde, tak já to udělám prostě jednodušeji, takže ten Tesseract napojím přímo na tu Ender chestku. Kdekoliv nemusím na tuhle, ale já to udělám tady na tý, abych o tom věděl, takže si sem dáme Tesseract, který nastavíme zase pro mě, energii tady teďko z něj nepotřebuju, mohl by z něj tady tát i energii do okolí, v podstatě proč ne, tady ten Tesseract by tu nemusel být, když už mám tady ten a v podstatě bych to mohl napojit na ten multiblok. Ale zatím to nechám takhle, nechám ho teda bez energie. Jediný, co mu řeknu, aby receiving items, aby získával itemy. Tak, vybereme k tomu tenhle ten kanál, takže reaktorový bude mimo jiný i posílat itemy a já to napojím zatím ještě na jinou čestku, než na tuhle ender, abych věděl, co mi z toho padá. Takže mrkneme se, mám tady nějakou dia čestku. Zajímá mě, jestli ten Tesseract to umí poslat napřímo. Jo, umí. Takže máme tady první dva kousky z laseru.
Takže teď to začalo pracovat, pracuje to pomalu a já se půjdu zkontrolovat dolů reaktor, jak je na tom s energií. Jo, takže buffer už klesnul, protože to docela rychle klesá. Teoreticky by nám měli vyjet pomalinku podle programu ty sloupy, takže čím bude méně energie, tím to bude reagovat rychleji, nebo respektive bude to generovat více proudů. Takže teď to žere, nebo vygenerovává nějakých 6500 RF a precharge nám žere teďko 5000 a něco nám žere teda systém. Takže já si myslím, ty jsou na kolika? Na 62%, tak já zkusím zapojit ještě druhý precharger. Takže já se tam rovnou portnu. Takže jeden napojený je, napojíme tedy i druhý. Takže dostává energii, laser jede o něco rychleji. Já tady nemám reaktor, big reaktor, mám tady big reaktor. Už se nám zvedá produkce. Takže jestli tam bude přes 10 000, tak by to mělo být v pohodě. Mohl bych stopnout, jo, ještě by to možná stihlo zapojit jeden, mohl bych stopnout ten program, bych viděl, kolik to generuje, ale nechce se mi tam pak zase dávat to past bin a nevím, jestli to funguje nějak na páčku, nechce se mi to zrovna teďko testovat. Takže 11 000 a ještě máme 35%, to znamená více jak třetinu, takže si myslím, že bez problému bych si mohl dovolit zapojit ještě třetí precharger a ten jeden reaktor by nám to měl utáhnout. Tak teď by to mělo jet ještě rychleji. Big reaktor. Takže lezou nahoru, uvidíme kam až vylezou. Teď by nám to mělo generovat nějakých 16 000, abych nebyl bez proudu. Tak uvidíme, kde se to stabilizuje. No, další už určitě nebude, uvidíme, jestli to utáhne ty tři. Pokud bych chtěl zapojit ten čtvrtý, musel bych zvětšit reaktor, po případě už přejít na turbíny, což bude taky co nevidět. Ty pak generují strašně moc proudů. 15,8, takže to si myslím, že bohatě stačí. Je to vysunutý na 6, ono, až se ten vnitřní buffer doplní, zatím pořád ještě ubývá tedy. Protože nám nahoře pojedou i ty stroje, protože zpracovávají ORčko, které posílá vlastně ten laser drill. No ale já si myslím, že už tak nějak by se to mělo pomalu stabilizovat. 16,6 tisíc RF. Rodky, jo, takže se zastavili těsně na hraně. A myslím si, že jo, že to dá, že by se měl i stíhat teďko pomalu doplňovat. Takže jo, takže máme laser drill, který nám teďko generuje orečka a ještě když jsme u toho laser drillu, tak si k tomu povíme nějaký věci. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Laser drill sám o sobě může přijmout nějaký fokusy, nějaký čočky, kdo to neznáte, malinko to vysvětlím. Jsou to tady ty laser fokus, jsou různé barvy a každá barva zvedá šanci na vygenerování určitého orečka. Dejme tomu, že já bych potřeboval třeba uranium, protože to žere ten big reaktor, který teď pojede na maximum, tak já si matně vzpomínám, že by to měl být, teď nevím, lime nebo green, nebo uranium, yellowrium, já bych potřeboval ideálně yellowrium. Takže to je žlutý fokus, který se ukraftí takhle. Je tam potřeba teda stained glass, který se kraftí, uvidíme jak. Tady myslím, že nějaký větší zádrhel keramik dye nebude, jenom prostě clay, yield a barvivo žluté. Takže to máme. No, dají se k tomu obyčejný skla a ty keramik dáje, já si to asi udělám ze všech
a z toho se takhle nadělají tyhle ty čočky, no 64, proč ne, a z nich se pak udělají tady ty fokusy. Já si udělám asi třeba, myslím, že tam je kapacita, teď nevím, jestli na 6 nebo na 5, tak já udělám těch 5. A když se podíváme na tu čočku, tak vidíme, tady na tu žlutou třeba, že jedna čočka zvedá šanci o 0,34%, že vygeneruje právě to, ten jelorit, to jelorit orečko. Pak je tam zase šance 4,49%, že vygeneruje glowstone, zlato anebo sulfur. Tady jsou ty procenta, takže když tam dám třeba, kdybych chtěl zlato a dal tam dvě ty čočky, tak by to generovalo v podstatě o 8%, by byla ta šance větší, že z toho vypadne, z toho laseru, zlatý orečko. Tak, tady je sice ta šance malička, ale to nevadí. O 0,34, to znamená, když já tam dám tři ty čočky, tak se ta šance zvedne o procento, není to moc, ale přece jenom je to lepší, než když tam to procento zvednutý není. Když tam dáte ty čočky do všech těch laserů nebo do celého laseru, tak to neznamená, že to bude generovat jenom jelorium. To znamená to, že ty čočky zvednou každá o 0,34 nebo o kolik, procent vygenerování toho jeloria, takže teď se mi to nazvedlo, tady o procento, když já si udělám ještě tu jednu, tak o 2% větší šance, že vypadne jelorium, ale zbytek, to znamená ty ostatní procenta, zůstávají i pro další orečka, to znamená, že z toho budou padat i normálně ostatní orečka, co ten laser drill umí vygenerovat. Akorát jsem malinko zvedl šanci na to jelorium, které já budu potřebovat. Takže já si ještě dojdu teda dokraftit tu šestou čočku. A dáme si šestou čočku do laseru. Ne. Tak. Takže tady nám to funguje na tři prechargery. Každý z nich tedy žere 5000 RF. To znamená, že 15 000 RF potřebuje teď jenom tady ten jeden laser drill, ale jeho ohromná výhoda je v tom, že vlastně vy nemusíte nikam těžit, když nepotřebujete teď závratné množství surovin a prostě ono to jednou za pár vteřin vygeneruje nějaký náhodný orečko. A o to mě jde, hlavně když pak jste na serveru, tak v podstatě server jede pořád a vy máte přístup k orečkům, za ten den třeba se vygeneruje, já nevím, pár stovek oreček, takže pořád lepší než nic a samozřejmě až bude více energie, těch laser drillů si můžete udělat kolik chcete. Takže tady jsme na nule, ale generuje to 17,1. To by si myslím, že by to mělo být v pohodě. Takže teď reaktor jede na max. A trošku mě zaráží, že jo, už se zaplnily nějaký ty buffery, ono asi než to seplo na to maximum, tak se malinko vyprázdnila asi ta powerbanka, co mám tadyhle nahoře. Takže to nejprve doplnilo jí a teprve až teďko se začíná doplňovat ten vnitřní buffer toho reaktoru. Pořád je to na nulách, tady to tedy pomalinku se doplňuje, možná to vždycky jednou za čas cukne, když přileze nějaký orečko, každopádně když se to zase doplní na maximum, tak zase se bude snižovat, ty fuel rodky půjdou dolů a bude se snižovat výkon, jakmile zase začne klesat ta energie, tak se zase sepnou, takže já takhle nechám. Jo, malinko to přibývá, takže to je super. Takže čtvrtý precharge už nám to neutáhne, protože maximální výkon reaktoru je 17,1 tisíc RF. Jo, už to zase pomalinku se uzavírá, přeškrcuje se ten reaktor, protože se začíná objevovat energie, takže fakt úsporný program, to se mi líbí. Ještě jednou díky Peklime za něj. Takže reaktor nám je schopný vygenerovat nějakých 7,1 tisíc RF. Laser, kdybych ho jel na 4 prechargery, tak by spotřeboval 20 tisíc. To znamená, že už by to nestíhalo a já by byl nahoře bez energie. Takže nechám zapojeny ty 3, které spotřebovávají 15 tisíc a nějaký 2 tisíce tu mám rezervu pro systém a proto, aby se doplňoval ten vnitřní buffer. Takže takhle bych to nechal. To si myslím, že je ideální stav. Po případě někdy v budoucnu ten reaktor ještě zvětším, půjdu s ním do hloubky, nechám ty rozměry, jaký jsou, akorát budu teda dělat ty patra jakoby do hloubky směrem k bedroku. A brzo přejdu i na turbíny, protože když pak máte dobrý výkon reaktoru, tak jedna turbína vám vygeneruje, tuším nějakých, abych nekecal, 28 000 RF, takže jedna turbína utáhne 5 prechargerů a ještě máte nějakou rezervu a jedna ta turbína spotřebuje zhruba
pětinu výkonu toho reaktoru, nebo tohohle reaktoru třeba tak třetinový výkon, takže by možná polovinu, nevím, utáhl by minimálně jednu turbínu, by utáhnout měl, myslím si, že by mohl utáhnout i dvě turbíny. To znamená, že když přejdu na turbíny, tak reaktor by pak přes ty turbíny generoval nějakých 56 000 RFek, což je docela dobrý. A vlastně bude spotřebovávat to samé, co spotřebovává teď, kdy generuje těch 17,1. Tak, doufám, že trošku jste pochopili, o co šlo. Většina z vás pravděpodobně ty lasery zná, takže nebylo potřeba to takhle vysvětlovat. Nicméně jsem to tak udělal, pokud se najde nějaký hráč, co je v Minecraftu nový, tak tady ty informace jistě rád přijme s povděkem. Takže laser drill jede, akorát si dávejte tedy bacha na to, abyste zbytečně neprolítávali skrz ten paprsek, protože on zapaluje. Stejně tak zapalí i potvory, když tam projde nějaký zombík a on tam neprojde, protože on uvidí, že tam je děura a že by spadl a zabil se, takže on je chytrý a nepůjde tam. Ale prostě to takhle může zapalovat, takže nedávejte si to nikam do cesty. Já si tam ještě vždycky dělám waypointy, protože někdy, když není načtený ten chunk, nebo respektive on je načtený, ale třeba klient ho ještě nezobrazí úplně. A jako třeba teď ještě je, tak je vidět ten paprsek, ale někdy být vidět nemusí, že je neviditelný, než se to všecko donačte. Tak já ještě dělám to, že si tady přes Journey mapu dávám vždycky waypoint. Tak tady na tom středu, tak dáme nový. Dáme třeba laser 1, anebo jenom laser stačí, ono je jedno, kolik jich bude. Dělám to většinou do červena. A ten waypoint je vidět vždycky a je vidět v podstatě z jakýkoliv vzdálenosti, takže už vidím dopředu, že se blížím k těm laserům a že není radno tam prolétávat. Takže takováhle teorie, ještě zkontroluju raději nahoře, jestli jsem to postavil dobře v tom jednom čanku, protože když bych třeba ty prečergery dal do dalšího čanku, který není načtený, tak po odlogování by se ten čank odnačetl a vlastně reaktor by fungoval buď to na jeden nebo na žádný, podle toho, co by zůstalo v tom načteném čanku, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Jo, je to přesně na hraně čanku, tady je to taky na hraně čanku a tady ten už je uvnitř čanku, takže pojedou všechny tři, i když se odlogují. Ještě jenom vlezím do prostředka a ještě jednou zkontroluji, jestli mám opravdu ten chunk načtený, jo, je načtený. Takže tady to je můj laserový chunk. Pro těžbu můžete to hodit teoreticky třeba i do Twilightu, není problém. V podstatě je důležité, aby ten chunk zůstával načtený, když odejdete. Takže kdybyste měli pocit, že vám to zalagovává mapu, můžete to dát někam daleko od vás, jenom tam načíst chunk, abyste na to nemuseli pořád koukat. Ale já to mám radši všechno takhle po ruce. Protože nikdy nevíte, kdy se Twilight třeba dimenze smaže a vygeneruje se nová, pak na to zapomenete a přijdete o všechny lasery. I když tohle modpacku, když už máte hodně surovin, tak není problém si ty lasery vyrábět. No, největší problém u těch laserů je právě ten pink slime, což bychom ještě mohli tady zkontrolovat. A možná bych tam mohl i stopnout. Jo, jede to, kolik jich máme. Jo, tak to chvilku nechám naplnit ten barel. Máme tam 16 steků pink slimeů plus 45 jako bonus, takže super. A máme dokonce i dušičku. Máme i dušičku, to je dobře. Takže já bych si mohl tam ten spawner pak vypnout. Ten vlastně žere taky energii a žere asi dost energie, takže když já to pak stopnu, tak reaktor ušetří energii za ten spawner tady, ten co tam jede. Mohl bych si udělat drakonický a nechávat je vlastně spawnovat zadarmo ty pink slimy. Ale přemýšlím, jestli chci, kolik těch dušiček tam je. Dvě, tak šlo by to, ne, že ne. Tak ještě jo, ještě ve zbytku dílu teda uděláme tadyhle spawner z Draconic Evolutionu. Takže jedna dušička malinká, taková pidí růžová kostička. Je, já jsem se zasek ve stromě, to je smutný. Tak jdeme tedy zpátky do své kraftírny, do svého domečku. A drakonický spawner se dělá vlastně tak, že my si uděláme to kore, které tady jedno mám. A musíme chytit teda nějaký vanilácký spawner. Já jsem zjistil minule, už jsem to taky scháněl, mohl bych tady běhat po mapě a tak dále, ale zjistil jsem, že je mnohem efektivnější jít do Twilightu. A pokud je vám známo, tak jak tady rostou takový ty gigantický stromy, tamhle ty, tak většinou v těch větvích bývá spawner na ty pavoučky. Takže já se potom jdu podívat, mám tady ještě sekeru, nemám tady sekeru z botánie.
Mohl bych si udělat roh botaňácký a vyčistit to listí. Já teď nevím, horn. Nevím, který ten roh to listí čistí. Horn of Canopy, to je myslím on. Hele, tak si to jdeme vyzkoušet ještě přes tu botany, takže malinko odbočím. Takže Horn of Canopy, nejprve se raději dojdu podívat, jestli nekecal. Takže knížko botaňácká, pojď sem. A Horn. Horn of the Wild. Ne, já bych chtěl Horn of Canopy, bude to tady vidět. Jo, Break Leaves, to je ono, tenhle ten Horn of the Wild, ten zase vytrhává trávu a kytky, tady ten listí, tady ten ničí sníh, takže mě jde o ten listnatý, je na to potřeba tedy Living Wood a Pasture Seeds. Pasture Seeds se dělá, že se hodí tráva doma na škopíku. OK, nůžky máme. Nůžky tady u sebe nemáme, ale máme je tady. Tráva. Tady se mi to nějak hodně rozrostlo. Nejsem si vědom toho, že bych to měl tolik trávy, ale možná jo. Takže trávu máme, uděláme si tedy nějakou zásobu pasture seedů. Tak třeba 13 a living wood. Ale já tady jedno měl. Living wood, máme málo living woodu. Máme o jedno méně než potřebu, tak já si tady ještě vykopnu. Přemýšlím, když použil tu sekerku, co jsem tam zahlédl, tak ta by to mohla taky vykopnout rychleji, ale to je jedno. Ne, kde mám to dřevo? Tady mám to dřevo. Nechám si dodělat zásoby. Tak, dřevo nechci, chci tohle. Máme Horn of the Wild a k tomu potřebuju, tedy jsem říkal, listí, jestli se nepletu, ustřihneme jedno listí. Máme Horn of the Canopy, myslím, že to potřebuje manu, to znamená, já mám tady zdroj many v tom zrcátku, takže si to můžeme jít vyzkoušet do Twilightu. Půjdeme si zatroubit na stromy, uvidíme, jestli to funguje, ono je možný, že to nebude fungovat na nějaký stromy, že to bude třeba fungovat jenom na vanilu. Ještě si chci tady vyhodit ty zombie hlavy. Otevř se. Takže zatroubíme si tam na ten vysoký strom. Mám u sebe magnet, mám, kdyby bylo potřeba. Jo, funguje to. Aha. Nesklízí to tedy listí, ale padají z toho saplingy, takže kdybyste do toho mlátili rukou. Takže takhle za manu, jak jsme na tom s manou, ani se to nehne. Já teda myslím, že to potřebovává manu. Můžeme to zkoušet, takže já to zrcátko schovám. Hele, tak ono to jede bez many. Takže nové zjištění, nepotřebuje to manu a je to levné na výrobu, takže pokud budete někde chtít čistit terén od trávy a tak dále, můžete si vyrábět tady ty horny. A ani jeden spawner. Ani jeden spawner, to je špatný strom. Sound lokátor, hele, tady jsou notičky, tady určitě ten spawner bude. Jo, ono je to takhle v dřevěném domečku ještě, aha. Takže se dostaneme do dřevěného domečku, aha. A tady je. Tak já si vydám to zrcátko, když na to nezapomenu. Dáme tam tohle. Možná tohle bude užitečnější než tohle. Takže já si jdu, nejdu, já si jenom tadyhle tím vypnu ten spawner, tím kórečkem z Ender.io. Mimochodem se kraftí z drakonika, z drakonium ingotu, diamantu a zlata. Takže když na to takhle kliknete, tak se vypne. Já tady trošku počistím od těch fialových pavouků. Tak, já si vypnu tu detekci zvuku. Co tady máme?
Ale Charm of Keeping, to se hodit může, konec konců se může hodit třeba úplně všechno, včetně truhličky. Tak, jakmile ten spammer použijete to korečko modrý, tu hvězdičku, tak už ho můžete vykopnout a už získáte Stabilize Mob Spammer z Draconic Evolutionu. Já se portnu rovnou tady odsud domů. Tak a když máte tady ten spawner, vyhodíme saplingy, já to tam nahážu vše. Tak včetně té palice, kterou teď nepotřebuju. Tak když se podíváme tady do té knížky z Draconic Evolutionu, tak tam máme popsané ještě co tam jde, já už to nepamatuju, takže se podívám znovu. Vím, že se tam dává pak to další kórečko, aby to bylo výkonnější, ale to já asi nepotřebuju. Jediné, co já tam budu potřebovat dát, je to, abych nemusel být blízko toho spawneru, což se dělá, tuším, že buď to Nether Starkou, anebo Notch Applem, tady Stabilize Mob Spawner. Takže Wyvern kórečko, použijete Mob Soul. Jo, Mob Soul tam musíme vložit, to znamená tu růžovou kostičku. Pravým tlačítkem kliknete s Draconic kórečkem na spawner vanilácký, tím ho stabilizujeme, můžeme ho vykopnout. Pak když do něj vložíme tu dušičku, tak to bude spawnovat tu potvoru, kterou tam vlastně vkládáme skrz duši. Wyvern kóre, upgrade to na tier 2, to znamená, že to zvyšuje spawn těch potvor, nepotřebuju. Awakened kóre, tier 3, ještě to víc zvyšuje, taky pravděpodobně nebudu potřebovat, protože toho Pink Slimeu zase nebude potřeba tolik a nepotřebujeme tam chrlilo prostě desítky za sekundu. Nether Star odstraní to požadavek toho, aby musel být hráč v blízkosti 16 bloků od toho spawneru, aby fungoval. Takže já chci Nether Starku. Notch Apple, ten dělá to, že to bypass nepodmínky pro spawnutí té potvory, to znamená, aby to nemuselo být ve tmě a tak dále. Já to tam nechám, protože když aspoň nasvítím, nevím, jestli teda ten Pink Slime potřebuje mi tmu nebo ne, myslím, že ne. Takže by teoreticky měl ignorovat i světlo, ale každopádně já potřebuju tedy star, Nether Starku, ale poslední kousek, takže si ji zrovna vezmu a jdeme to tam hoditi. Takže já na chvilku nasvítím, až se to tu domlátí, domlaťte se, tu taková brutální kostička. Co je, vy nechcete umřít, tam je tento blokuje, co, sičák? Tak já se tam portnu a trošku vám to tady vysvětlím, že jako takhle ne, přátelé. Takže tohle já můžu vykopnout, ten spawner. Můžu si vzít vlastně i ten Tesseract, není problém, a zapláznu teda trošku ty děury. Nebo takhle není problém, mohl bych ho tam nechat, ale právě ten drakonický spawner nepotřebuje energii, nepotřebuje nic, proto je tak úžasný. Došáhnu odsud domů, vezmu si třeba ještě nějaký pomocný bloky, tak ještě třeba jednou nějaký pomocný bloky. Tak a do země já dám ten spawner stabilizovaný, který teď nic nebude dělat, dokud já tam nedám tu dušičku. Dušička tam je, ona se tam začne vrtět, ono teď není vidět, ale prostě se tam točí, tohle nechci. A bude to spawnovat potvůrky. Já tam dám tu Nether Starku, abych nemusel být v té blízkosti. Tak je to tak, je tam hozená. A odportnu se tedy ven. Tak zapneme větráky, takže oni se, zdá se, ve světle nespawnují. Což je dobře, protože já takhle můžu alespoň vypínat tím světlem veškerý spawn uvnitř. Uvidíme, jestli vyleze nějaká ta fialová nebo růžová kostička. Aha, tak oni se nespawnovali ne kvůli světlu, oni se nespawnovali, že prostě nechtěli. Takže bychom upgradili na tier 2, ale aspoň jednu by to vyplivnout mohlo, ne? Proč se tomu nechce? Že bych tam musel dát ještě to Notch Apple, abych nějakým způsobem... Ha. No, záhada. Nevím, co tomu vadí. Tak buď to Notch Apple, abych bypassnul nějaký podmínky, který to musí mít, který teda neznám. Proč by to teď nemělo jít, aby se spawnoval, když ten to uměl. Kolik je rušiček tam je? Jedna, tak to tam nechám, protože když teď spawner vykopnu, tak o tu dušičku přijdu. To je, tam ty věci se mi vrátí, ale dušičku o ní bych přišel. Takže já to zkusím upgradenout na tier 2.
to tam psali, že se to upgradeuje za pomocí Tier 2 Wyvern Core. A Wyvern Core, doufám, že to není už s tím Awakened Corečkem. Wyvern Energy Core, Wyvern Core. A Nether Starku potřebuju. Potřebuju tedy tohleto. A potřebuju Nether Starku. Takže Soul Sand. A vezmeme si lepky. Skull, mám tady něco v systému, jo, něco tady je. Takže si jdeme spawnout Vidrbose. Takže ještě vydržte, než ten Vidrboss bude zabit. Tady jsem ho někde předtím mlátil, co? Tady někde, šup. Vypneme Hoover, tady. To už by to chtělo pomalu nějakou farmičku na ty Vidrbose, co? Tak. Jo, mám vypnutý to. Explosion, mám vypnutý explosion. No nic moc. Tak já do něj půjdu něčím lepším. Nějaký lepší mečík tady nemám. Asi ne, tak ho umlátím jako s tímhle. No jo, no, tak co? Tak Nether Starka, hotovo, OK. Co tady, pořád nic? No, partikly z toho jdou, takže by to jako fungovat mělo. Já tam nasvítím, jdeme si teda udělat zatím to, co jsme chtěli udělat, to znamená tohle. A vyházíme něco, co teď nepotřebuju. Jo, já jsem vypnul větráky, já jsem chtěl jenom zhasnout, nebo teda respektive nasvítit. Tobě se taky nechce umřít, co? Tak a ty větráky jsem teda opravdu vypnout mohl. Je, ahoj kluci. K vám jsem nechtěl. Takže upgrademe to tím korečkem. A pořád nic. To je ale divný. To by mělo fungovat. Tak já si vezmu lever. Ono někdy se stane, že jako je to vypnutý a musí se trošku takže fakt netuším. Mob tip manufactory load entity pink slime, OK, ignore spawn require notch apple wyvern core tier 2 awakened core. Takže jako nevidím důvod, proč by to nemělo jít, takže jediný, co ještě teda můžu zkusit, je to Notch Apple, jestli tady tomu něco nevadí. Takže přiznám se, že s tímhle jsem fakt nepočítal, že může dojít k něčemu takovýhlemu. Takže Apple, Notch Apple, to je tohleto ze zlatých bloků. Pořád nic. A? Takže to chtělo opravdu to Notch Apple. A už zase nic, jo. No, jo, jo. Aha, takže ono tomu něco tady vadilo. Otázka je co? Já to zkusím zasnout, jestli to chtělo jako... Co, budou se zpomalovat i ve tmě, jo, budou. Tak teď už to jde. Takže nemusel jsem tam dávat to Wyvern Corečko, nicméně to se mi vrátí, až ho vykopnu, ale počkám raději, až budu mít víc těch dušiček. Pořád je tam jenom jedna. Pravděpodobně tedy to má problém s touhletou hlínou, protože to se stávalo i předtím, že oni se tam spawnuli a v podstatě hned umírali. Takže asi je to pro ně nějaký nepřátelský prostředí a normálně se tam nespawnou.
Sice nevím proč, ale zdá se, že tam teda je něco, co jim ve spawnu brání. A abyste tomu zamezili, tak tam dáte to nočepl, co právě obejde veškeré ty požadavky pro tu potvoru, aby se mohla spawnout. Takže Pink Slime má něco special, nebo nevím, co se tam stalo. Myslím si, že má teda něco special, aby se mohl spawnovat. Tak tuhle děvoru si ještě zadělám. Moc daleko, moc blízko. Možná, že tam budu mít i nějaký podzol. Mám tam i nějaký podzol. Takže jo, přátelé, pro tento díl to bude všechno. Takže máme v továrnu na pink slime boly. Takže Laser Dilly už nic jim nebrání v kraftění. Naučili jsme se přes Draconic Evolution, jak naspawnovat ty pink slimy, teda že tam musí být to Notch Apple. Teď mi jich to bude chrlit zbytečně moc, ale až bude další rušička, tak já tam jednu obětuju, tam to vykopnu a dám to bez toho upgradeu. A to až někdy příště. Takže jenom malinká vsuvka, zapomněl jsem se podívat ještě, co nám mezi tím vygeneroval laser. Taky jsem si vzpomněl, že mám v inventáři tady ten meč, kterým ti vidrosové jdou zabíjet mnohem lépe. A laser drill nám zatím stihl vygenerovat tady to, zhruba za tu hodinku. Takže od všeho něco, když to srovnám, Yeloria máme 9, takže uhlí ho je ještě víc, takže tam je větší šance na uhlí. Nicméně tu šanci pro Yelorium jsme trošku tady těmi fokusy zvedli. A stejně tak jako Glowstone a Sulfur. Jednak dejte si bacha tady na ten Firestone Ore, protože to když vytáhnete do ruky, tak všechno kolem vás začne pomalinku hořet, co je hořlavý. Takže na to bacha, já to teprve teďko přepojím teda do systému. Klasicky přes item conduit to šoupnu prostě do tady ty truhly. Já si jich vezmu víc, zatím to udělám jenom takhle napřímo. Mělo by to, anebo když on to vlastně Tesseract to umí rovnou poslat, tak já to můžu takhle vzít. Tesseract se pošle přímo, postaví přímo vedle Ender chestky. Nemusím ho nastavovat a vlastně teďko co ten laser vygeneruje, tak už půjde sem. A já abych nemusel vytahovat ten Firestone, aby mi tady náhodou něco nezačalo hořet, tak já to zkusím prostě takhle poslat do této truhličky, to znamená odsuď, always active, sem insert. A ono se mi to tam takhle všechno odposílá, včetně toho Firestone, který já nechci buffnout do ruky. Jinak myslím si, že Erko, Jusko, k čemu to je jinak dobrý. Jo, na tady ty Firestony z Railcraftu, asi něco pro Railcraft, nikdy jsem se s tím nesetkal, nepotřebuji to, takže je to hotovo, máme to přesunuto. Tak a teďko teda veškerá ta orečka by měla jít z toho Tesseractu stejně jak do ty diatruhličky, tak rovno do tady ty Ender chestky a rovno do systému na zpracování. Takže jo, to je všecko, mějte se teda pěkně a nashledanou.